Ahoj, já jsem Bartix. Vítejte u dalšího videa, tentokrát spíš takovýho trochu zase technického. Dneska bych vám rád ukázal, jakým způsobem nahrávat let's play nebo videa z her přes GeForce Experience a jakým způsobem já nahrávám, jak nahrávám zvuk a jak synchronizuju zvuk. Možná, že spoustu lidí třeba řeší tento ten problém a má tam třeba nějaký problém, tak já vám to všechno ukážu. Ukážu vám to teda v softwarech, který používám já, ale v podstatě se dá aplikovat asi úplně na jakýkoliv jiný programy. V podstatě nejlepší způsob, jak dneska si nahrávat hry, pokud se nebavím o tom, že máte dedikovaný jiný PC, který vám nahrává, tak je nejlepší způsob asi nahrávat přes grafickou kartu. U GeForce, u Nvidia karet přes GeForce Experience, u AMDček potom přes nově přes AMD ReLive, dřív to bylo Gaming Evolved, se nahrávalo přes tu službu Place TV, to už dneska úplně jakoby nefunguje, nebo není to, myslím, že tak, už AMDčkou kartu nemám delší dobu, ale dneska je to přes AMD ReLive, takže to si stáhnete, je to v podstatě něco podobného jako GeForce Experience. Je to nejlepší způsob, protože to nemá moc velký, nebo má to velice malý vliv na výkon počítače. To znamená, že i když máte třeba trochu slabší počítač, tak je lepší prostě nahrávat přes to, protože vám to tolik nestojí tolik výkonu, hlavně z procesoru. Problém byl, že když se nahrávalo dřív, hlavně přes Fraps, tak se nahrávalo buď bezstrátově, nebo se to enkodovalo X264 normálně pomocí procesoru a to bylo relativně jakoby náročné, takže dneska se to dělá trošičku jinak anebo lépe právě přes ty grafické karty, které v sobě mají jakýsi hardwareový enkoder a dokážou to video rovnou enkodovat do H264 kodeku přes NVIDIA, přes NVEC kodek, AMDčkové karty potom přes ten jejich mám pocit, že se to jmenuje. Tady vlastně máte výhodu toho, že za prvý to video potom není tak veliký, protože se rovnou enkoduje v podstatě do té MP4, do H264 a za druhý to nezatěžuje ten počítač prakticky vůbec. Jak na to? V první řadě potřebujete GeForce Experience, to si nainstalujete společně s ovladačem grafické karty, pokud dáte tu expresní instalaci, případně se to stáhnete. AMD ReLive nemůžu ukázat, že nemám teď AMDčkou kartu, takže to ukážu na GeForce Experience. V podstatě potom budete mít vpravo v trailiště tu ikonku Nvidia, nejlepší jak tam vlíz, to kliknete na ní a nahoře máte hnedka otevřít Nvidia Experience, takže na to kliknu a otevře se mi tohleto okno. Má to několik funkcí, v první řadě tady máte tu záložku domů, kde vidíte nějaké jakoby vaše nainstalované hry, které podporují ten, tady si můžete dělat ty jakoby nastavení v podstatě optimální podle vašeho počítače. Ta grafická karta, respektive tenhle ten software, zanalyzuje výkon vašeho počítače a doporučuje vám nejlepší nastavení. Tam potom se můžete kouknout, že když se třeba otevřu to GTAčku, kde to teda nemám, podle toho dám si ty detaily, tak tady vidím v podstatě, jak bych to měl mít nastavený optimálně pro svůj počítač. Všechny ty hodnoty, vidíte tady, že tady mám kvalita textury, mám vysoká, měl bych mít automatická podle nich. Když bych kliknul optimalizovat, tak se mi to nastaví podle toho. Jo, ta hra potom by vám měla běžet nejlíp, jak to jde. Je to v podstatě docela dobrý, když nevíte, jak si máte co nastavit, případně si to potom můžete upravit, ale základ toho, já to úplně jakoby moc nepoužívám, jenom vyloženě, když mi jede něco špatně, jak se to kliknu a pak si s tím hraju třeba dál. Další záložka jsou tady ovladače, tady vám to kontroluje dostupnost nejnovějšího ovladače grafické karty, rozhodně doporučuji mít úplně jakoby tu nejnovější verzi, prostě to je důležitý, protože spousta her potom vám běží mnohem lépe a tak dále. Tuplem na nových kartách, pokud máte karty řady 10, to znamená 1060, 70, 80, tak můžete opravdu získávat desítky procent i výkonu v jednotlivých hrách, když aktualizujete pravidelně. Další důležitou věcí, která je tady, je nastavení, kde si ukážeme, tady to uzuvený kolečko, tam si ukážeme jenom to, že v podstatě to nastavení, jak to máte, úplně neřešíme, ale co potřebujete mít tady v té záložce sdílení, potřebujete mít tohleto zapnutý. Tady tohleto zelený, abyste měli odkliknutý. Tím v podstatě potom umožníte fungování tohohle toho
co se dřív jmenovalo Nvidia Shadowplay, dneska se to jmenuje Nvidia Share, nebo tak nějak jako sdílení prostě. Je to součást toho GeForce Experience. Tohle to, když si zapnete, tak se vám tahle ta ikonka potom takhle zeleně rozsvítí a ten overlay toho funguje. A na něj se teď podíváme. Když tady na to kliknu, případně kdybych použil Alt Z, tak to zapnu taky. To je zkratka, kterou se dá zapínat i v, vlastně ve hře, i mimo hru. Tak na to kliknu a tady máte nějaký záložky. Jakoby, jo. Otevře se vám ten overlay vpravo nahoře, ho lze vypnout. Co je důležitý pro nás? Pro nás je důležitý hlavně pořídit záznam, to je jakoby klasické nahrávání. Co je tam další, tak první tohleto okamžitý opakovaný znamená, že tam v podstatě si můžete nastavit, když se kouknu do, toho, do těch úprav, tak si můžete nastavit až 20 minut záznamů v určitý nějaký kvalitě s tím, že když tohleto máte zapnutý, v podstatě to tady zapnete, tak to znamená, že ono vám to nahrává automaticky pořád jakoukoliv hru. A vlastně, když vy potom chcete, tak si to otevřete, když je to zapnutí a dáte si uložit záznam. To znamená, když hrajete třeba to CSko a povede se vám někam nějaký super kill, že zabijete 10 hráčů na jednu ránu nebo tak a řeknete si sakra ty vole, teď kdybych to měl nahrán, tak jsem frajer a budu mít 100 000 milionů slednutí na YouTube, tak tohle to vám to umožní, protože vám to nahrává pořád nepřetržitě. Ono vám to tady ukazuje, kolik to zabere místa na disku, tady vám to ukazuje, že 1,9 giga tady v tom nastavení v 5 minutách, to furt zabírá na disku, jakoby. Jo? A nahrává se vždycky 5 minut toho záznamu, to znamená v podstatě 5 minut zpětně toho, od toho konkrétního času, takže když prostě killnu ty lidi a v tuhle chvíli bych chtěl uložit, tak mám 5 minut zpátky záznam. Jo, je to dobrý, když vyloženě se vám občas něco povede a chcete to mít potom uložené a hodit to na Facebook, nebo spíš na YouTube. Já to teda nepoužívám moc, protože já jakoby když nenatáču, tak moc nehraju, takže to nějak neřeším. Pro nás je důležitá druhá položka, tato pořídit záznam. Tady, když dám upravit, tak si to nastavujete jenom kvalitu. Já natečím v 1080p 60fps na 50 megabitů za sekundu. Myslím si, že je to jakoby dost dobrá kvalita na to, abych si s tím potom mohl pohrát. Samozřejmě lze natáčet až do 4K anebo QHD rozlišení. Případně to přepnout na herní, ono se to vždycky upraví přesně podle rozlišení hry. Já to nechávám na Full HD, protože mám Full HD monitor, takže neřeším. Další je tady potom vysílání, tam se dá nastavit streamování na Facebook, YouTube nebo Twitch, zase nějaká kvalita, nastaví se tam ten účet a tak dále a v podstatě dá se z toho rovnou streamovat. Většina lidí dneska ale streamuje z OBS nebo z XSplitu nebo z jiného takového programu. Tady to vám neumožňuje žádný dobrý nastavení. V podstatě můžete tam prdnout maximálně webku, váš mikrofon a tak dále a streamovat bez ničeho. Ale pokud se nechcete něčem zatěžovat, tak je to relativně dobrý. Galerie by vám potom otevřelo ty videa, které se nahrály, to teď řešit nebudu. Pak tady máte nastavení webkamery, já teď nemám žádnou připojenou, takže to tam nejde. Pak jde nastavení mikrofon na push to talk, vždy zapnu to anebo vypnu to, pak je tady ještě upravit, tam se dá nastavit, jakoby, který mikrofon se použije, jeho hlasitost a případně nějaký boost. A pak tam tady máme ještě další nastavení, kde je hromada dalších věcí, kde si můžete kouknout třeba, kde budete mít polohu indikátor stavu, natáčení a hma vpravo nahoře, počítadlo FPS se tady dá zapnout vpravo nahoře, nebo si ho dám vlevo dole, jo, kam chci, nebo si ho vypnu. Počet diváků můžu si jo, dát, když streamuju a třeba webkameru. Jo, můžu si tady zvolit ještě velikost té webkamery. Je to takový jednoduchý nastavení toho overlaye, jinak potom jsou tady i klávesové zkratky, kde vidíte právě, že třeba Alt Z zapne tenhle overlay, Alt F12 se zapíná, vypíná to počítadlo FPS, Alt F1 je screenshot, Alt F10 je to právě to okamžitý nahrávání, Alt F9 je klasický nahrávání, pak je tady streamování a tak dále, tak dále. Všechno se tady dá nastavit. Jsou tady, je tady další prostě nastavení všeho možného. To si můžete projít, ale to už není důležitý. Důležitý je v podstatě tady v tom, že teď v tuhle chvíli, když mi ten overlay běží a protože i když ho takhle zavřu, i když zavřu tohleto, tak teď v tuhle chvíli, když zmáčnu Alt F9, já to můžu ukázat, tak vpravo nahoře se mi objeví nahrávání spuštěno a už mi teď běží nahrávání. Já to zase vypnu, teď se to ukládá, nahrávka je uložená. Alt F1 můžu udělat screenshot, jo, uloží se mi vždycky screenshot. Co je důležitý,
A měli byste si uvědomit, že pokud chcete mít kvalitní video na YouTube, tak nemůžete nebo neměli byste nahrávat mikrofon. Proto já ho mám vypnutý. Ono si můžete, pokud nevíte proč to tak je, tak si můžete říct, jo, ty, ale to musí být komentář. Jasně, že to musí být komentář. Samozřejmě, že jo, ale vy chcete, abyste měli tu nahrávku zvlášť. Je sice s tím trošku víc práce, protože to pak musíte synchronizovat, že někdy nezapnete to nahrávání na stejně, ale to já vám ukážu, jak na to, jaký já jednoduchý používám způsob, ale rozhodně to nechcete ten mikrofon zapnutý v tom. Nechcete to z toho důvodu, že z toho GeForce Experience vám potom vyleze MP4, ve který máte vlastně v tom videu rovnou jak záznam ze hry, tak zvuk ze hry a tak i vlastně zvuk z vašeho mikrofonu. To je velký problém, protože vy nemůžete v podstatě potom měnit hlasitost. Já když nahrávám zvuk mikrofonu zvlášť, tak si můžu kdykoliv jakoby zeslabit ten můj hlas v té postprodukci, jo? Když to potom stříhám, tak si můžu zeslabit ten hlas, anebo třeba zesílit. Zesílit hru, zeslabit hru. Můžu si s tím hrát, když je tam cutscéna důležitá, tak můžu v tu chvíli ten zvuk té hry vytáhnout, aby byly dobře slyšet ty dialogy, protože já tam stejně nemluvím do toho. A potom to zase třeba stáhnout a vytáhnout spíš ten můj hlas. Můžu si s tím takhle pohrát. Jakmile to budete nahrávat dohromady, je to problém a už si s tím nepohrajete. Proto používejte externí software pro nahrávání hlasu, mikrofonu a většina lidí, včetně mě, používá Audacity. Audacity je v podstatě velmi, velmi sofistikovaný software, který je zdarma a slouží pro nahrávání prostě různých zvuků a stříhání zvuku a celkově editace, kde si můžete potom i třeba odstranit šum z té nahrávky a tak dále a tak dále. Je toho tam milion. Ale v základu vám stačí to, že v podstatě si nastavíte ten správný mikrofon, nastavíte si nejlépe tady 48 Hz, 48 kHz, 48 000 Hz, a což je takový standardní, jakoby ten nahrává tím v podstatě ten zvuk, potom i ta vaše zvuková karta, která je v základu takhle většinou nastavená, takže se vám to potom dobře synchronizuje, protože vám to nikdy neujede. Jo, ale o tom si můžeme promluvit někdy jindy, jakoby jak to všechno přesně funguje. A tady jednoduše můžu spustit nahrávání mikrofonu. Možná se někdo z vás ptá, jak to, že tohle to můžete dělat, když to nahrávám. Je to z toho důvodu, protože já třeba teď obraz nahrávám přes OBSko, jo, který vidíte v podstatě, že ho mám tady dole na a tady je dokonce i ta ikona, že nahrává. Abych mohl ukázat ten GeForce Experience a zvuk nahrávám svým externím rekordérem, který používám při nahrávání z kamery. Jo, to potom jakoby si třeba taky nikdy vám ukážu ve videu nebo tak. Takže v tuhle chvíli já svůj vlastní mikrofon, co mám klasicky na nahrávání let's playů a takhle, tak je teď vypnutý a nahrávám to jinak. Když to zapnu, tak vidíte, že ono to teď začne prostě něco nahrávat. Vidíte, že tam ten můj hlas jakoby nějakým způsobem skáče, i když ten mikrofon nemám, mám ho na rameni úplně dráně teď mimo, ale jakoby v pohodě, pro tohle to stačí. Já to teď v tuto chvíli zavřu a ukážeme si jednoduchou záležitost, jak já vůbec řeším synchronizaci toho zvuku. Určitě vám to pomůže, pokud nevíte, jak na to. Když nahráváte z kamery, máte externí rekordér a nahráváte třeba nějaký vlog nebo tak, tak je to pro vás jednodušší, protože můžete použít standardní klapku. Vy v podstatě, i když budete nahrávat zvuk externě mikrofon a ne přes mikrofon kamery, tak jednoduše tlesknete nebo něco takového a mikrofon kamery vám to zaznamená, zaznamená vám to i váš externí rekordér. Pak ten pík v tom v té vlně zvukový najdete, dáte to dohromady a máte to. Jo, to je relativně jednoduchý. Případně, i když nemáte v kameře mikrofon, tak to tlesknutí prostě je vidět na tom záznamu, takže vy si potom můžete to krásně srovnat. Takhle se to používá ve filmu a ve všech možných prostě jakoby profesí, kde se nahrává nějaký video. My, jakoby, kteří nahráváme let's play nebo tak, tak to máme trochu komplikovanější, protože já nedokážu ve videu ukázat něco, nějaký tlesknutí nebo klapku, tak abych to mohl zaznamenat. A tak to dělám přes myš. Já vám ukážu jak. V podstatě ve chvíli, kdy já zapnu nahrávání, já teď zapnu GeForce Experience nahrávání a zapnu i nahrávání mikrofonu, i když ho teď nemám u sebe. Tuhle tu chvíli mám obě tyhle ty vlastně stopy zapnutý, zapnu nějakou hru, já jsem si tady připravil, v podstatě tady mám Grim Down, pardon, já to ještě trochu zeslabím
aby to tolik neřvalo, protože to řve hodně. Úplně to zeslabí málo. Tak a Grimdown, v podstatě na to vám to teď ukážu, jak to dělám. Já když začnu nahrávání, tak se tam něco odkecám, vyzkouším si zvuk a tak dále. A v tuhle tu chvíli já jsem připravený a udělám si synchronizační prostě začátek. To znamená, zapnu mikrofon, zapnu nahrávání, jako jsem to udělal teď, vypnu FPS vždycky nahoře, ať to není vidět ve videu, i když ono to tam pravděpodobně asi vidět není, když se to nahrává přes ten Experient. A v tuhle tu chvíli to udělám jednoduše. Otevřu menu té hry, mám tu nějaký záložky a udělám to přes zvuk myši. To znamená, já mám mikrofon, kondenzátorový mikrofon, který má kardioidní charakteristiku. To znamená, když se ho na tom ramínku dám před ksicht, tak mi nahrává hlavně to, co mi jde z úst. A nenahrává moc výrazně prostě jakoby klávesnici, klepání nebo tak. Proto teď třeba je to slyšet víc, protože nahrávám tím externím rekordérem, který mám blíž u klávesnice a tak. Ale když to v podstatě chci jakoby nahrát, tak to dělám tak, že kliknu tou myší tak, aby to v tom mikrofonu bylo slyšet. Vy pokud třeba začínáte, máte nějaký levnější mikrofon, že je třeba hodně oblíbený mikrofon, levnej u youtuberů nebo lidí, co nahrávají let's play, je třeba ten Trust Stars. Je to takový ten klasický zpívací malý mikrofon, který stojí asi 5 kg, prodává se s tím stojankem na stůle, je docela dobrý. Zvukově si myslím, že je hodně v pohodě. Takže ten pokud máte, tak ten vám to zaznamená úplně krásně, tu myš. Jde o to, že já potřebuju přesně vědět, kdy kliknu a slyšet ten zvuk. To znamená, že já nejdu třeba na to options a třísknu do té myši víc. Udělám. Teď mi to ujelo. Jo, udělám takhle. V tu chvíli já mám zaznamené na videu to, že se otevřelo to options a v tu chvíli, kdy jsem kliknul. Ještě kliknu na ten cancel třeba. Jo, a to kliknutí tý myši na tom videu bude zaznamenané. Teď v podstatě můžu klidně vypnout to nahrávání, jak toho zvuku, tak toho obrazu. Já si to tady rovnou vyexportuju, abych to měl. Pojmenuji to test. A v tuhle tu chvíli já prostě dál už potom hraju tu hru, nahrávám a mám tam na začátku to synchro. Já tu hru vypnu, ať mi tady neběží na pozadí, ať mi to zbytečně nezatěžuje. V tuhle tu chvíli mám ten záznam, ten už mám uložený, takže si tohle to si můžu shodit. A tu synchronizaci provedu už ve střihovém softwaru. Já osobně používám Adobe Premiere Pro, protože mám jakoby CC, jakoby celý předplatný, to znamená, že pro mě je to nejlepší a pro YouTube si myslím, že Premiere lepší než třeba Vegas, protože Vegas právě nějak neumí MP4 ve H264 a YouTube to musí předělávat, občas to dělá nějaký duchy a tak, ale to prostě za teďkon řešit nebudem. Já v podstatě v tuhle tu chvíli si tam hodím to video, to znamená, já si tady najdu to, co jsem teďkon nahrál, co to bylo za hru Grimdown, to bylo teďkon tohle. Jo, 7.4. 10. To je tohleto a hodím si tam ještě tu nahrávku toho zvuku, to znamená, to je tady. A v tuhle tu chvíli, když já v podstatě začnu to video stříhat, tak se ho hodím na toho, mám ten záznam té hry, hodím si to někam trošku takhle sem. Já to mám teď trošku předělaný, protože já obecně to stříhám na dvou monitorech, takže tohleto program okno mám na druhém monitoru, takže teďkon, kdybych se v tom trochu ztrácel, tak je to kvůli tomu. Teďkon tady jsem to zeslaboval, najdu si to místo, kde jsem synchronizoval, to bude někde tady. Jo, tady je vidět, že tady jsem kliknul na toto, trošku si to přiblížím. Vezmu si ten zvuk, hodím si ho tam a v tom zvuku si musím najít to místo. Teď to bude trochu komplikovanější, protože vlastně jakoby nahrávám tam i ten hlas a to prostě bych normálně nedělal, tam bych na začátku mlčel, že jo, abych si našel tu synchrostopu, ale já si myslím, že to bude asi někde tady. Jak jsou tamhle ty vysoký píky. Já ještě navíc, jak ten mikrofon nemám u sebe, tak to není úplně tak hlasitý, ale já si myslím, že to bude tady, já to zkusím.
Jo, takže já se omlouvám, já jsem to musel jsem to trochu střihnout, protože jsem tady měl problém se zvukem v tom, protože jsem si tady hrál s těmi zvukovými zařízeními a nějakým způsobem jsem si to celý rozhodil a nefungoval mi zvuk tady. Takže, jak říkám, najdu si to místo, kde jsem synchronizoval, to je tady a myslím si, že ten pík je tady. A slyšet ten zvuk, to Ne, znamená, že já není. nejdu třeba na to options a třísknu do té myši víc, udělám. Teď mi to ujelo. Tak, mám to tady. Tady mám ten pík. Jo, to znamená, že si ho zapamatuju tady. A najdu si to místo. Tak, přesně si najdu na to. To znamená, je to přesně tady. A ten zvuk si posunu. Já to udělám teď trochu takhle pomalu. Mimochodem dělám to alt a šipka doleva. Tím posouvám tu stopu, kterou mám zrovna označenou. Najedu si na to, zkusím to. Udělám. Teď mi to ujelo. Jo, udělám takhle. V tu chvíli já mám zaznamenané na videu to, že se otevřelo to options a v tu chvíli, kdy jsem kliknul. Ještě kliknu na ten cancel třeba. Jo, a teď vidíte, že v tuhle tu chvíli to mám úplně v pohodě. Mám to udělaný, to znamená synchro prostě mám hotový, ty stopy si nechám takhle už pod sebou, jak mají být. Jo, tady třeba v tuhle tu chvíli už začnu nahrávat, tak to prostě odstřihnu, ten zbytek vyhodím, tady si to hodím na začátek a mám to. Teď v podstatě můžu. Jo, a v tuhle chvíli už můžu normálně stříhat dál a mám to krásně sesynchronizovaný. Úplně stejně to uděláte i ve Vegas nebo v jakýmkoliv jiném programu, kde můžete vidět ty píky té myši. Samozřejmě, kdybych měl ten mikrofon blíž jakoby k sobě, tak by to bylo ještě výraznější, než je to tady. Jo, tady je to trochu hůř vidět, protože, jakoby se, jak říkám, ten mikrofon mám teď daleko od sebe. A jednoduše potom to vyexportujete. Takže, já si myslím, že tohle to by bylo nejdůležitější, co potřebujete vědět o tom, jak nahrávat a jak synchronizovat. Shrneme ještě ty rady. Rozhodně nahrávejte přes grafickou kartu, to znamená GeForce Experience nebo AMD Relive. Hodně vám to uleví na výkonu. Nepoužívejte ani Fraps, ani nic podobného. Můžete používat třeba OBSko, protože ono OBSko umí používat taky ten encoder v grafické kartě, pokud to umíte správně nastavit, ale o tom třeba nikdy jindy. Druhá rada, nikdy nenahrávejte mikrofon, váš komentář, nikdy nenahrávejte jakoby dohromady, ale nahrávejte ho zvlášť například přes Audacity. Synchronizace je jednoduchá, najděte si nějaký menu ve hře nebo něco, kde uvidíte přepnutí toho okna a klikněte hlasitě na to, anebo hlasitě zmáčkněte Enter, cokoliv, abyste to dokázali najít ty dvě místa a spojit to dohromady. Pak už bude všechno OK. S tím hlasem si budete moc pohrát, budete ho moc snižovat, zvyšovat, jak potřebujete a myslím si, že ten výsledek bude mnohem lepší, než když to dáte dohromady. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, doufám, že jste si něco naučili. Já myslím, že snad jo, že to někomu pomůže třeba v těch začátcích, jak to na natáčení nějakých let's playů a herních videí a já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Někdy příště. Mějte se krásně. Čau, čau. Thank you.